Následníka trůnu okouzlila mladá prima balerína. Bravo! Bravo! Vy na mě nikdy nezapomenete. Udělám všechno, aby se stala mou nevěstou. Nikoho nikdy nebudete milovat tolik jako mě. Teď se musí rozhodnout. Dál už čekat nemůžeme, svatba a hned po ní korunovace. Mezi hlasem svého srdce musíš vylézt spod sukně té své baletky a předurčenou budoucností. Jestli se necháš korunovat, zabiješ všechny, které miluješ. Romantický film Nikki! Car a Matilda v neděli ve 20:15 na Joj Cinema.